srdečně vítám a samozřejmě především vítám našeho milého hosta, jímž je pan Alexandr Mitrofanov. Dobrý večer. Dobrý večer i za mě. Já než předám slovo panu Mitrofanovi, tak si dovolím, vždycky hosty představujeme. Oceněn řadou novinářských cen, mimo jiné cenou Karla Havlíčka Borovského a cenou Ferdinanda Peroutky. Dobře, já jsem se vlastně s vašimi texty poprvé setkal ještě jako student, když jsem si s velkým zaujetím přečetl knihu Za fasádou Lidového domu. A tehdy jste velmi pozorně sledoval politiku, zejména sociální demokracie. Jinak pan Mitrofanov je autorem nebo spoluautorem dalších knižních publikací. Ta poslední se jmenuje Mrazík s pendrekem v ruce. A tu jsem tedy přečetl jedním dechem, ačkoliv mi řada reálí, které jste prezentoval, byla známa i z jiných odborných publikací o současném Rusku, tak je to velice zajímavé shrnutí a takový, jako řekl bych, taková psychologická sonda, trošku pro nás zajímavá, protože pro Čechy je pořád jako obtížné v řadě případů pochopit to myšlení ruské veřejnosti a díky této knize to bylo možné se mu dostat více pod kůži. Já když jsem se s panem Mitrofanovem setkal na akci společenství Post Bellum koncem srpna, kde se mi podařilo přemluvit ho k návštěvě tábora, tak od té doby vlastně utekly 3 měsíce a za ty 3 měsíce se stala obrovská spousta věcí. Jenom jsem si tady vypsal ty nejzákladnější body 11. září osvobození Iziumu a postupně celé Charkovské oblasti, 21. září vyhlášení částečné mobilizace v Rusku, 28. září první velká demonstrace proti vládě a proti podpoře Ukrajiny ze strany České republiky v Praze. Zároveň o tom víkendu proběhla referenda o připojení k Rusku v těch 4 východoukrajinských regionech. Na konci září také došlo k výbuchu obou Nord Streamů, tedy těch plynových potrubí v Baltském moři. 7.10. byla udělena Nobelova cena míru společnosti Memorial, což já osobně pokládám za velmi důležité a snad se k tomu ještě dneska i dostaneme. 8.10. útok na Kerčský most, 28.10. byla další demonstrace v Praze. A 12. listopadu osvobození Chersonu, 15. listopadu potom dopadly zbytky rakety na polské území. Takže to je vývoj ukrajinského konfliktu kostce od té doby, co jsme se měli možnost setkat. A právě k tomu osvobození Chersonu, které je považované za takový jako jeden z těch klíčových momentů vývoje války, bych se nyní chtěl dostat, protože mě samozřejmě napadá otázka na vás, jak si myslíte, že vůbec ten konflikt bude mít nějaké vyústění, nebo jestli je možné vůbec mluvit o tom, jak to celé dopadne? Pane doktore, máte pro mě Nobelovu cenu? Bohužel. V tom případě nevím, jestli budu odpovídat, protože kdybych... Vážené dámy, vážení pánové, můžu se posadit? Děkuji, děkuji. Protože kdybych teď odpovídal, aniž bych měl tu vidinu, že na konci mi dáte Nobelovu cenu, tak bych kecal s odpuštěním. Protože to nikdo neví. Nikdo neví, jak se to bude vyvíjet a prosím pěkně, pokud vám někdo bude vykládat, že to ví, tak to neví. No a ten člověk buď má takovou profesi, že se vydělává tím, že něco říká a ostatní to poslouchej, anebo se mýlí dobrovolně, anebo se mýlí jenom tak, že si myslí, že to ví. Ono to nejde určit. Já vám řeknu několik bodů, proč si to myslí. Za prvé, nikdo, až na pár lidí, kteří jsou víceméně veřejnosti neznámí, na pár lidí v Rusku, neví, co se doopravdy odehrává kolem Vladimira Putina a mimo jiné také v Putinově hlavě. To neví vůbec nikdo. Takže pokud ty čtete různé články nebo domněnky nebo spekulace, že Putin je zhroucený, Putin je naštvaný,
Putin už je před koncem, Putin není před koncem, Putin je smrtelně nemocný, Putin je zdravý jako řípa a tak dále a tak dále. To všechno jsou bohužel spekulace. Nevíme. Nevíme, jestli je nemocný, spekulace je strašně moc. Nevíme, jestli je zdravý, to když se podíváme, že ještě pořád je schopen někam přijít a tam vystoupit a 3 hodiny mluvit, tak možná je zdravý. Nevíme vůbec nic, kromě toho, co můžeme doopravdy vyndat z těch málo vystoupení veřejných, která má v poslední době, anebo pokud to sledujete delší dobu, pak máte, neřeknu, že moc, ale přece nějaké množství faktů, které vyplývají ze svědectví lidí, kteří Putina skutečně potkali, skutečně s ním mluvili, nějakým zázrakem nebo hrou nějakých okolností jsou schopni to říct veřejně, a navíc jsou to lidé, kterým člověk může důvěřovat, že nemlátí prázdnou slámu. Takže co víme v téhle chvíli? A vracím se spíše k tomu začátku té války. A možná pak společně dojdeme k něčemu, co nás jako přivede k tomu, jak to asi může dál pokračovat, jak se to může vyvíjet. Takže, co víme poměrně dobře v této chvíli? Putin tím, že už delší dobu, a covid k tomu údajně přispěl strašně moc, už je delší dobu izolován, dobrovolně osamocen a vlastně se stýká pouze se úzkým okruhem lidí, kterým, nevím, jestli jim zrovna důvěřuje, ale od kterých získává informace nejenom o tom, co se děje v zemi, ale i o tom, co se děje ve světě. O Putinovi se ví, a sám to několikrát říkal v minulosti, že internetu a vůbec všemu, co souvisí s moderními způsoby získávání informace, nedůvěřuje. Nevěří tomu, neboť, to myslím, že dokonce bude citát, pokládá internet za zlotřilý vynález CIA. Takže nevím, kdo od koho to obsal, ale má to stejné jako Andrej Babiš. A jako Andrej Babiš měl co by premiér, a možná má i teď, určitě, že to je jeho styl, má na všechno co? Složky. Takže jedna složka je na toho člověka, pak na tenhle problém všude složky. A ty tajné služby Babišovi dávají do toho informace. To též dělají Putinovi jeho tajné služby. Takže Putin před tím, než se rozhodl, a teď prosím, rozhoduje se Putin. Není žádné politbyro, jako bylo lidé, kteří si pamatují Sovětský svaz, tak ví, co je to politbyro. Byl to kolektivní orgán, který vlastně fakticky řídil tu zemi, když to formálně bylo jenom stranické politické byro. Ale byl to kolektivní orgán a tam probíhaly nějaké diskuse. Proč to říkám? Protože dnes v Rusku jsou zveřejněné protokoly z jednání toho politbyra a tam se můžeme přesvědčit, že to nebylo tak, že Brežněv, nebo kdo tam byl v tu dobu v čele, řekl, tak to bylo takhle, všichni, jo, nejlepší, tak to bude. Diskutovalo se. Dneska se nediskutuje. Dneska je jediný vůdce, jediná země a jediné všechno, čili pokud vám to něco připomíná, připomíná vám to správně. Takže ten vůdce se rozhodl. Nevíme, jak to bylo přesně s tou Ukrajinou. Víme, doloženo je, že když šlo o Krym a o anexi Krymu, tak svolal to užší vedení, respektive lidi z těch tajných služeb, z armády a z politických složek a řekl, já jsem se rozhodl, že budeme mít ten Krym, my ho prostě uchvátíme. Já jsem se rozhodl, teď je na vás, abyste to zřídili, ať z toho je co nejmíň ztrát pro naši reputaci. Jestli to řekl s tou Ukrajinou, nevím. V každém případě, co je dneska už, dá se to pokládat za dokázané, všeredně se mýlil úplně ve všem. Mýlil se bod první, že ruská armáda je v takovém stavu, že je schopna ty údery vést v množném čísle a nejenom jeden úder, že to, co jemu předtím ty bulíky, které mu vyšly,
ti generálové a maršálové léta předtím, a on se tím strašně chlubil na různých akcích veřejných, když mluvil k federálnímu shromáždění, a dokonce tam byla nějaká animace, jak rakety leží na Floridu, nebo kam to bylo, no asi na Floridu. No a takže, a pořád bylo vidět předtím, když mluvil Putin o tom, že Rusko má neuvěřitelné zbraně, že má armádu, která je schopna zničit všechno na zemi a samozřejmě zničit všechny své nepřátelé a protivníky, tak bylo vidět, že víceméně je ve stavu, který je blízký orgazmu. A takže je vidět, že když mluví o ekonomice, o vnitřních záležitostech, tak ho to strašně moc nebaví a je unuděný, ale jakmile to jde k tomu, že je mezinárodní situace a hlavně, že Rusko s tou armádou a s těmi zbraněmi může kohokoliv přinutit, aby kapituloval, tak vždycky se z toho dostal do takového vzrušeného stavu. S tím patrně přišel k tomu okamžiku, kdy se rozhodl, že zaútočí na Ukrajinu. Ukázalo se, že nic takového není. Že pokud jsou jednotky, já se v tom teda nevyznám, vojenství opravdu nerozumím, ale je to vidět a říkají to i všichni odborníci, včetně těch, kteří zůstali v Rusku, že pokud byly nějaké prototypy nebo pár těch zbraní vyrobených, tak někde zůstaly na úrovni těch prototypů. A ten skandál s tím novým tankem Armata, ten myslím, že zaznamenali všichni, když měl vyjet na vojenskou přelízku na Rodém náměstí a daleko nedojel. Tam zůstal, protože neuměl jezdit. Takže to byla první chyba. Druhá chyba byla v naprostém podcenění Ukrajiny. Putin, a to je, zase to uvádím jako věc, která je doložená, Putin je fanaticky přesvědčen o tom, že má pravdu, že neexistuje žádný ukrajinský lid a žádná země zvaná Ukrajina. Putin je přesvědčen, že ukrajinský a ruský lid, to je jedno a to též, že ukrajinský jazyk je pouze jakýsi zkažený jazyk ruský, že Ukrajinci v podstatě jsou takový Rusové, jenom že se dostali do jiných podmínek a vlastně žijí trošku s jinými folklorními prvky, než žijí Rusové, velkorusové. A k tomu se váže přesvědčení, myslím, kterému dokonce i ti kolem něho říkali jako hotovou věc, Vladimíre Vladimiroviče, až tam přijdeme, tak ti Ukrajinci budou brečet radostí, že jsme přišli. Žádný odpor vůči nám nebude, mimo jiné taky proto, že víte, jak jsme vám říkali, že jsme ty miliardy dolarů dali na to, aby jsme tam měli agenturu, aby jsme všechny koupili tam, tak jsme je všechny koupili, jsou připraveni. Jako ve skutečnosti ty dolary jsou někde v kapsách těch lidí, a protože tam nikdo nebyl. A, takže jo, výborně, to je také zajištěné, chlapi přinesou tu horilku, jako tu pálenku, budou nalévat ruským vojáčkům, dívčiny na ně budou házet očky. Jo. A jako, prostě idylka, krásné, skvělé, za týden chci být v Kyjevě, chci přijímat vojenskou přehlídku. Třetí bod, ve kterém se šeredně zmýlil. Putin má představu o Západě, která je taková prazvláštní. Částečně je správná. Považoval lidi ze Západu, a jak ty lidi ze Západu znal? Pouze prostřednictvím těch státníků, se kterými se stýkal. S Berlusconim, se Schröderem, s takovou verbeží různou. No, takže jsou prodejní, že jsou to cynikové, že to, co říkají, že jim jde o nějakou svobodu, že to jenom, jsou to jenom plky. Ve skutečnosti, když bude síla, a když nebude síla, tak když budou prachy, a prachy já mám, tak okamžitě couvnou a budu jako Schröder. Prostě kapesní politik bývalý a dneska je to prostě psíček Putinův. Takže Západ, a bylo to vidět mimo jiné veřejně, na jedné prazvláštní akci, ke které se za chvilku vrátím. Takže Západ jenom sklapne, když to řeknu hovorově. Sklapne, nebude nic, bude opět
bude znepokojení, možná hluboké znepokojení, ale jinak nebude nic. Jako Západ se podívá na tu Ukrajinu, jak Ukrajinci se objímají s Rusama, řeknu, tak co se dá dělat. No a my pak půjdeme dál, to jako v plánech to patrně bylo. Ta akce, o které jsem mluvil, to bylo velmi neobvyklé vysílané zasedání nebo záznam zasedání Bezpečnostní rady Ruské federace. Najednou v ruské televizi ukázali něco, co předtím nikdy neukazovali a potom taky ne. Bezpečnostní rada, to je takový orgán, kde sedí nejbližší spolupracovníci, formálně vzato Putinovi, a tam by se měly věci projednávat. A teď najednou to ukázali v ruské televizi oficiálně, viděl to celý svět, protože to bylo otevřené. To bylo prozvláštní, protože tam Putin ukázal celému světu, že to, co je kolem něj, je to takový zvláštní, ani ne tým, ani ne soubor, prostě nějaký zhluk. Zhluk lidí, kteří nemají ani vlastní důstojnost, ani odvahu, nic. Protože kdo tam cokoliv řekl tak, jak se mu to nelíbilo, tak samozřejmě na ně nekřičel přímo, ale ten tón ponižování těch lidí, včetně šéfa rozvědky Naryškina, který to stal nejvíc tam naloženo, měl ukázat jak Rusku, tak celému světu, že pánem jsem tady jenom já. Tohle všechno je takový nějaký potěr, který já potřebuju pro něco, ale jinak já tady rozhoduju. A proč jsem se k tomu vrátil předtím? Protože Dmitrij Medvěděv, taková zvláštní postavička, nebudu mít čas, to by to vyprávěl veselé historka, to on se tak píše, ale ten člověk je blázen. No ale byl to prezident a dneska je to Šašek, to je v kostce. No ale ten tam vystoupil a řekl, no podívejte se, že tam se jednalo o tom, že mají podpořit ty takzvané republiky Doněcko a Luhansko. A Medvěděv vystoupil a řekl, podívejte se, to bude jako vždycky. No tak něco uděláme, na Západě začnou říkat, ne, to se nám nelíbí. A pak stejně přilezou, protože potřebují náš plyn, hlavně náš plyn a naši ropu. Tak v pohodě, nic se neděje. Takže to byl další bod. Jak jste mohli všichni pozorovat, realita je úplně jiná. Ve všech těch třech bodech se zmínil, ale pozor. Teď, když slyšíme, a co můžeme slyšet? Slyšíme obrovské množství debat, teď to vás možná překvapí, v tom ruském diskurzu probíhají velikánské debaty, ale pozor, ne v tom úředním, ne v tom, co zbylo v Rusku, ale v tom, co odjelo, emigrovalo a ti lidé jsou velmi aktivní, tak aspoň v tomhletom, že debatují, různě probírají situaci, která je teď, případnou situaci po případném konci války a různá témata probírají. Je to velmi zajímavé poslouchat. Jsou to většinou chytří lidé, také proto jsou v opozici, i když v opozici jsou i hlupáci, jsou všude. Jako trpaslíci. No a teď tito lidé všichni, i ti, co znají Putina, říkají, že z něho se stal fanatik. Skutečně fanatik. A ještě to má v povaze, údajně, což asi odpovídá skutečnosti. On neumí prohrávat. On neví, jak lze prohrát. Pro ně je to potupné. Poznal jsem jako dítě, sice ne jako přímo zemnitř, ale dost blízko, co jsou to pouliční gengy ruské. On byl členem jednoho z těch gengů v Leningradu a tam se také neumělo prohrávat. Takže buď smrt, anebo vítězství. A pokud jste sledovali Putinovi výroky v posledních 3-4 letech, tak určitě vám neušly dva výroky. Ten první, když se ho ptali, novinář se ho ptal, no dobře, ale kdyby došlo ke konfliktu Ruska se Západem a začala by jaderná válka,
to je přece katastrofa pro celý svět. A Putin tak procitně řekl, k čemu je nám svět, když v něm nebude Rusko. To bylo první. A to druhé řekl také na stejné téma na jedné konferenci, myslím na Valdajském klubu, a také veřejně to oba ty citáty se najít v původním znění na YouTube, jsou tam. Opět šlo o tu jadernou válku a Putin říkal, no co, tak bude jaderná válka, bude katastrofa, svět zmizí, my jako mučedníci přijdeme do ráje a oni jenom chcípnou, jako my jenom chcípneme a oni půjdou do ráje. Ten člověk nemá v hlavě asi všechno v pořádku, ale čertví. No. V každém případě tyhle výroky jsou doložené a nevymyslel jsem se je tady tohoto stolu. Takže, co máme teď? Máme ruskou armádu, která ztratila pověst druhé nejsilnější armády. Máme Ukrajince, kteří jsou odhodláni, skutečně odhodláni bojovat a zvítězit. Máme občas váhající, ale přece jenom stále ještě nakloněný západ Ukrajině, který pomáhá. A máme tam Putina, u kterého nikdo neví, co udělá dnes a co udělá zítra. Je tam ještě spousta jiných faktorů samozřejmě. Můžete mi namítat, že dokonce Indie a Čína především nejsou opravdu šťastné, že Putin mluví neustále o tom, že může být jaderná válka. Ale systém, v němž rozhoduje jeden jediný člověk, to je systém velmi nebezpečný, protože tam nejsou žádné brzdy. Respektive ty brzdy můžou vzniknout, ale nejsou v tom systému zapracované. Takže vy nevíte, jestli ta brzda vznikne. Když to řeknu konkrétně, tak trochu to sníží na ten jako každodenní moment a každodenní úroveň, že přijde nějaká skupina nějakých generálů a Putina zatkne, dejme tomu. Jo? Tak za prvé nevíme, jestli je to vůbec možné, za druhé nevíme, jestli má je odvahu a za třetí není hloupý, pracoval v tajných službách a předpokládám, a potvrzuje se to z různých zdrojů, že má tu ochranku opravdu hodně, hodně silnou a dobře strukturovanou. Takže na vaši otázku jsem si tu Nobelovu cenu nezasloužil. Jo, ale v každém případě můžeme rozebírat konkrétní detaily situace. Můžeme říkat, co asi může být zítra, pozítří, za 3 měsíce. Absolutně nemůžeme říci, kdy to skončí a jak to skončí. Protože, opět, znovu říkám, ve hře je tolik různých faktorů, včetně toho, že i na západě jsou lidé, kteří se bojí toho, že Ukrajina vyhraje. A jestliže tohle všechno je tady před námi, tak zaprvé bych ani neměl kapacitu na to, abych to tady rozebral a řekl. A za druhé, mně to přijde trošku i zbytečné, protože my tady budeme třeba všichni společně tedy narýsujeme nějaký obrázek, jak to asi bude vypadat, a on to může vypadat úplně jinak. V každém případě, co platí? Platí to, že Rusko je ve špatné situaci, ovšem není v situaci ještě takové, že se tam zhroutí režim. To asi na to nevypadá. Ukrajina je ve špatné situaci, protože Rusko a Putin naprosto záměrně ničí infrastrukturu a chce, aby ten národ přes zimu vyhladověl a zmrzl. Je to otevřená genocida. Já nejsem právník, ani mezinárodní právník. Říkám to, co si myslím v téhle chvíli, je to genocida, protože to je cílená snaha zlikvidovat celý národ. Jenom proto, že je to národ. Jenom proto, že jsou to Ukrajinci a protože se brání velkému Putinovi. Dovolili si to. Další věc, která existuje. Západ stále pomáhá Ukrajině a Západ je stále proti Putinovi. Ale opět, tam je 1000 niancí a 1000 různých faktorů i uvnitř tohoto bodu. Takže nevíme. Takže, pane doktore, nepotěšil jsem vás. No, tak já ani vás nepotěším, no, právě. Protože mám samozřejmě zvídavé doplňující otázky k tomu.
Vy už jste tenkrát na tom setkání vyjadřoval spíš takovou jako pesimistickou vizi současného Ruska a rozhodně nejste sám Boris Belenkin, což je vedoucí knihovny toho spolku Memoriál, taky tvrdí, že v podstatě ten vývoj situace nabízí jenom špatné možnosti pro Rusko, ať už je to jaderná válka, ať už je to nějaký krvavý teror, převrat, revoluce. Nevidí jako nějakou pozitivní možnost. Podobně se ku podivu vyjadřovala třeba i Anna Hochberg Maromová, což je geopolitička izraelská a odbornice tedy na Rusko, která taky jako se obává toho, jak to může dopadnout pro Rusko samotné, jestli se třeba nějak rozpadne na nějaké zájmové, menší zájmové celky, kde budou vládnout ti, kteří mají v současné době v Rusku k dispozici soukromé armády, nebo jaký ten vývoj bude. A víme vůbec něco, jaké jsou postoje obyčejných Rusů k té válce, protože pokud já třeba sleduju Jiřího Justa, a ten tvrdí, že většinu Rusů ta válka vlastně ani nezajímá. Já ho nesleduju. A já vám řeknu proč. Člověk, který ochotně šel spolupracovat s Putinem do ruských televizí a vystupoval tam jako zástupce českého národa, mě dávno skončil. Nesleduji a samozřejmě tomu, co píše, nevěřím. Dobře. Tak bez ohledu na tento informační zdroj je možné teda usoudit něco o tom, co si obyčejní Rusové myslí? Samozřejmě. Vy jste měl dvě takové, ani ne věty, ale spíš takové markery dva. Jste říkal, že já jsem měl pesimistickou vizi a ku podivu někdo měl taky pesimistickou vizi. Ani jeden z nás pesimistickou vizi neměl, to je jenom realistická vize. No totiž realismus spočívá v tom, že Rusko nemá před sebou žádnou dobrou budoucnost. A je to věc, za kterou může Rusko samo, protože teď je to těžké, já nevím, kolik tady lidi četlo moji knížku, možná nikdo, takže tam je to na dvoustech kolika stránkách rozepsáno, proč. Ale pan doktor mě nenechá tady lhát, věřte mi, že kdybyste se ji přečetli, tak je tam spousta věcí, které tady dnes nestihnu říct. Takže jenom opravdu stručně, buď mě budete věřit, nebo ne. V podstatě mi je to jedno, ale tak to je. Takže Rusko bohužel je příklad společnosti, která se dobrovolně za sebe vraždila. Proč? To jako tady rozebereme, protože to je strašně dlouhé povídání. Opět říkám, v té knižce něco o tom je. Jak ta sebevražda probíhala? Jednoduše. Když to skoncentrujeme na posledních 100 let, i když předtím to také nebylo nijak růžové, tak samotná tahle společnost pracovala vehementně a velmi úspěšně na tom, aby buď ze sebe vypudila, to je lepší případ, anebo fyzicky zlikvidovala, to je horší případ, anebo morálně zabila, což je případ spousty lidí, kteří sice v tom systému existovali, ale nemohli nikdy svoje schopnosti rozvinout. Všechno lepší, co v ní bylo. A zůstalo jenom to horší. Co myslím tím to horší? To horší, to znamená nejenom intelektuálně horší, i když třeba z 40., 50., 60. let třeba exaktní vědy, a zvláště fyzika, atomová fyzika, takhle to bylo na vysoké úrovni. Dneska to ani to není, protože všichni jsou v Americe. Takže z hlediska toho, že společnost má existovat proto, aby každý jednotlivý člověk v té společnosti měl svoje místo a více či méně dokázal svůj život prožít tak, že byl s ním spokojený, tak to byl naprostý opak. Protože, a to je věc, která je v té knižce rozepsaná v té mé, a která platí dodnes, ruská společnost není občanská společnost. To je společnost, jejímž středobodem je stát. Stát je to hlavní, co tam existuje,
A stát vždycky symbolizuje jeden vůdce. Ať už je to car, imperátor, generálně tajemník, dneska je to prezident. A tahle ta hierarchie existuje v celé ruské společnosti. Všechny snahy to změnit, ta samotná společnost vždycky dokázala jednou krutě, po druhé měkčími způsoby, ale vždycky dokázala ty snahy zlikvidovat. Dnes je to vlastně kvintesence toho, co je ruská společnost. Čili dá se říct svým způsobem, když je to úvaha poměrně makabrózní, no, ale dá se říct, že dneska je to čisté Rusko, co tam zbylo. Poté, co odtamtud emigrovali, byly vytlačeny nebo fyzicky zlikvidovány prvky, které mohly z téhle společnosti udělat společnost humánější, chytřejší, milosrdnější a vlastně ličtější. Dneska je to takový velký koncentrák. A opět, spělo k tomu to Rusko strašně dlouho a nakonec k tomu dospělo. Teď k vaší otázce, kdo to s tím souvisí. Já vám řeknu bez velké nadsázky, opravdu věřte mi, možná v nějakých detailech to trošku přeženu, ale jinak ne. Co si myslí ten průměrný, nebo podprůměrný, nebo vlastně dneska už průměrný ruský občan, který má jedinou starost přežít. Někde sehnat peníze, někde sehnat jídlo. A co si myslí o tom, co se děje? Protože zaprvé nemá jiné zdroje, on by je mohl mít ty informační zdroje, ale zaprvé nechce mít, za druhé o to se nezajímá, protože to je někde tamhle a on potřebuje to žrádlo. Takže nemá nic, kromě toho, co řekne Putin, co řekne televize první kanál a co řekne druhý program Rusie. Každý večer mu to vtloukají do hlavy. Každý večer v takové míře, která neexistovala ani v Československu před rokem 89. A teď prosím, teď vám budu připadat jako blázen, který vykládá nějaké nesmysly. Ne, teď, já vám teď říkám to, co slyší ten člověk a co se mu v té hlavě takhle různě zamíchá. A pak z toho jsou výstupy, které slyšíme v mnoha videích dnešních těch průměrných ruských občanů. Takže prosím pěkně, Rusko je napadeno. Rusko napadl Západ. Západ nenapadl Rusko sám, protože je líný a takový nějaký vychytralý. On to napadl rukama Ukrajinců. Ukrajinci napadli Rusko. Oni ho nenapadli. Rusko napadlo Ukrajinu a Ukrajinci napadli Rusko. Já vám to vysvětlím, pane doktor. To je jednoduché. Ukrajinci měli napadnout Rusko, protože Západ řekl, napadnete Rusko. Na co? Proč napadnete? A protože oni chtějí zavést 5 pohlaví. A možná i více. A pan prezident Putin říkal, že už nebude tatínek a maminka. Bude rodič číslo 1, číslo 2, číslo 3. A těch pohlaví bude 26. A to my nechceme. Nehledě na to, že chtějí naše bohatství. Podívejte se, jak máme bohatou zemi. Tohle všechno chtějí, přijdou sem. Jo, gejové budou běhat po ulici. Vy to nevíte, ale na Západě, a jedna paní to říkala, která tam bydlela dlouho, a taky to je na video, já jsem to viděl na YouTube skutečně. Jo, že po ulicích západních měst lítají nešťastní psi a hrozně výjou. A proč výjou psi? Protože tam nejsou ženské a ty gejové už jako nechtějí spolu, tak mají aspoň ty psy. Takže oni ty psy prohání, aby s nimi měli ten pohlavní stejný. Takže tohle všechno bude u nás. A to měli přinést Ukrajinci. Jo, a Ukrajinci měli vycvičené husy. Nekecám. Skutečně to všechno je. Ukrajinci měli vycvičené husy speciálně. Ta husa byla tak vycvičena výborně, jo, v laboratořích. Amici to všechno udělali. Takže ona letěla. Sledujte mě. Jo, ona letěla, ta husa, a teď vidí, už to není Ukrajina, to je Rusko. A dole je ruský voják. Tak ona k
tomu vojákovi a nakazí ho těma bakteriema. A ten náš voják, ten umře. A to oni chtějí. A tož ten všechno, pane doktor. Jo, ten zástupce Ruska, pan Nebenzia, nedávno OSN vykládal, že Ukrajinci už nemají ty husy, oni mají komáry. Mají speciálně vycvičené komáry, jo, nakažené. To koukáte, vidíte. Komáry, takže zase ty Američané vycvičili ty komáry na Ukrajině a ten komár zase letí a vidí ruského člověka. A udělá takhle a ten náš voják je zase pryč. Tak takhle to mají. No, tak se nedivte, že pan Putin řekl, že budeme částečná mobilizace. Opět, prosím pěkně, neplkám. To všechno je to, co skutečně existuje. Teď, co budu vyprávět dál, to také existuje. A teď my, maminky, my jako skupina maminek, teď, dcer, žen, přítelkyn našich vojáků, které prezident řekl, že mají jít bránit vlast, my se k tomu prezidentovi teď obracíme a děláme video. Stojíme na stage třeba 16. Jo. A těch videí je strašně moc. Pane prezidente, takhle to nejde. Ty naše chlapce jste poslal na frontu zabíjet Ukrajince. To je správné. Ale vůbec je necvičili. Místo toho, vy jste řekl, že je budou cvičit minimálně týden. Ne, ani 3 dny je necvičili. Přijeli někam a vůbec tam neměli kde bydlet. A neměli ani oblečení. No tak nemluvíme o tom, že my jsme jako patriotky, protože armáda nemá nic. Opravdu, prosím pěkně, nekecám, to všechno se děje. Armáda nemá nic, takže my jsme měli my, maminky, sestry, tety, přítelkyně, ženy, my jsme měli si vzít půjčky, které nikdy nesplatíme. A na ty půjčky jsme jim nakoupili ve vojenském zboží, my jsme jim nakoupili, pušky ne, ty tam neprodávají, ale nakoupili jsme jim prostě to, co potřebují, spacáky, nějaké oblečení, všechno možné, no tak jo, takže to budeme splácet po zbytek života, pokud to splatí. Ale my jsme vlastenky, to je v pohodě. O to nejde, pane prezidente, jde o něco jiného. Oni tam přijeli, tak nejprv jim to ukradli, to oblečení, které jsme jim koupili. Pak je znásilnili Čečenci. To není dobré, když je znásilnili naši Čečenci. Podělejte s tím něco, pane prezidente. No, pak jsem zjistil, že nemají pušky. Že mají 3 lidi jednu pušku, starou. Pak jsem zjistil, že nemají kde bydlet, nemají co jíst. A tuhle, tady Káťa, ta říkala, že toho jejího, jako v nějakém tom oddílu, hodili do nějakého lesa, velitel odjel a oni tam už jsou 3 týdny. Nemají co jíst, nemají co pít, vůbec nevím, jestli ještě žijou. A teď pozor, závěr. Pane prezidente, udělejte něco s tím, ať naši chlapci mají všechno, proto aby mohli ty Ukrajince zabíjet. Tečka. Odpověděl jsem. Své rázně, ale jo. No. To je v podstatě jako strašlivá ukázka toho, jak fungují jako... Nebo spíš nefunguje lidská mysl. No funguje, funguje tak, jak vždycky fungovalo. Teď jsem to říkal, neexistuje nic, existuje stát, existuje vůdce. A ještě navíc, to je to strašně dobré, zase svědectví. Putin slíbil, že budou peníze, nějaké miliony za ty zabité. No tak někde jsou a někde nejsou, protože ty miliony by se rádi přihráli ty, co přes které to jde, jo? Takže oni se vymýšlejí, že a máte někde potvrzení, že je zabitý? No oni nemají samozřejmě, to v tom případě, pardon, je mi líto, žádné miliony nebudou, ale kdo dostal milion, tak bere to rád. Zase se podívejte na ta videa, některé maminky jsou šťastné, pak jsou slavnostně shromážděny, kdy ta maminka přijde, říká, jsem pyšná, zase nevymýšlím si, prosím pěkně, nevymýšlím. Já jsem pyšná na to, že můj syn zahynul, protože to je hrdina, všichni musí takhle zahynout.
A já jsem strašně vděčná naší vlasti, že měl možnost jít a zahrnout do našeho vlasti. Blá, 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 blá. A jiní se začnou soudit, protože no tak Iván odešel, zabili ho a dokonce peníze poslali. Tak za ty peníze se má koupit Lada. Lada se koupila. A teď se soudí v té rodině, kdo tu Ladu asi bude mít. Jestli strejda, nebo teta, nebo táta s mámou. Všichni jsou v rodině, že jo? Tu Ladu nemůžou rozpůlit nebo rozčtvrtit. Tak se soudí. A není to jediný případ. Tahle země je... No, není po 22 hodině a člověk takové slova neříká veřejně, navíc když je na záznamu. Takže někde víte kde. No, potvrzuje to i jeden váš podcast, kde jste citoval slova profesora Gudkova z agentury Levanda. Možná tušíte, že agentura Levanda je... Levada byla, je, spíš byla asi poslední, jako jakž takž objektivní sociologická... No pořád ještě je, akorát, že je cizí agent. Jo, no už je cizí sociologická agentura, která se zabývala výzkumem, nebo zabývá teda výzkumem veřejného mínění. A on tam právě, nebo vy jste tam citoval jeho prohlášení, že skutečně ten národ nebo ta ruská veřejnost má čistě netečný přístup, chová se pasivně, postrádá vůli bránit se, navíc má v hlavě zmatek. Pravdou je zároveň i to, že klesá množství agresivních stoupenců ruské války až do vítězného konce. No tak to by možná byla aspoň nějaká pro nás dobrá zpráva? No, víte co, teď řeknu něco, co vzniklo jako možnost už dávno a teď se ta možnost postupně dostává dopředu, i když ještě není úplně jako možnost číslo jedna. A to opravdu velmi zestručním, je to opakování roku 1917. Čili zbouření nikoli na vsi, ale v celé zemi, chaos, krev, občanská válka a nějací noví bolševici, kteří to tam všechno uchvátí. To je taky možnost. Takže bohužel, prosím vás pěkně, je jeden faktor, který je třeba zmínit v každém případě. Vy jste se zmínil o tom, že možná Rusko se rozpadne. Ano, o tom se také hodně mluví a jsou tam objektivní v předpoklady, že k tomu může dojít. Jenže prosím pěkně, ten faktor zní jaderná bomba nebo jaderné rakety. Jaderné zbraně, které jsou na území Ruska a dneska jsou jakž takž pod jednotným velením. Teď si představte, že se tam začnou mlátit mezi sebou a ta kontrola se oslabí a ty jaderné zbraně začnou prostě putovat po té velké zemi. To je největší problém, který může být. Proto si myslím, že tato varianta vůbec, když samozřejmě pořád je ve hře, teď se o ní mluví víc, protože ta situace v Rusku samotném, jak se neřeší vůbec, tak samozřejmě, že nebývá stále na těch grádech a to napětí tam roste. Nicméně si nemyslím, no, můžu si myslet, že k tomu dojde, protože když to začne, tak to těžko někdo zastaví. Ale ten faktor je třeba vždycky mít na mysli. Úplně ve všem, co se týká současného Ruska, to jsou ty zatracené jaderné zbraně. Protože nemít tohle, tak umím si představit spoustu variant. I klidně ozbrojený odpor, i klidně mnohem větší podpora NATO Ukrajině. Jenže to pořád tady je, to se vznáší nad vším. A Putin možná záměrně, možná přirozeně, neustále přiživuje ty spekulace o tom, že ty jaderné zbraně velmi rád použije. No, když jsem zmiňoval ta slova o tom zmatku v hlavách Rusů, obyčejných Rusů, tam možná až takový zmatek není, jenom pro nás nějaká nepochopitelná logika. Ale jako vidíme dost zmatku jako v hlavách obyčejných Čechů taky. Kde jsou to lidi? K tomu bych se právě chtěl dostat, protože už jsem tady zmiňoval velké demonstrace, které se odehrávaly proti vládě a v jejíž podtextu byl odpor proti, nebo bylo zamítnutí to podpory Ukrajiny. Taky víme, že
organizátoři těch protestů byli víceméně napojeni na prokremelské informační kanály a různé weby a televize. A nicméně já se teda dovolím vyslovit osobní názor, že lidé, kteří na těch demonstracích byli jako účastníci, jako diváci, nikoli jako organizátoři, nebyli tam všichni proto, že by chtěli mít tady Rusko, nebo že by byli... No, sám vím ze zkušenosti s některými lidmi, kteří jako patří do téhle názorové skupiny, že se třeba, že vyjadřují jenom tu motivaci, že mají jenom strach právě z těch jaderných zbraní, že by mohlo dojít jako ke konci světa a něčemu podobnému. To by došlo stejně. A ještě by je potrápili. Já vím, ale stejně si kladu otázku, protože jako ty názory, že vlastně ten agresor jsou Spojené státy ve skutečnosti a že... Pane doktore, prosím vás pěkně, blbosti jsem táhat nebyl. Jo. Já si jenom kladu otázku, jako kde se to v české veřejnosti jako historicky vzalo. Historicky se to vzalo? Já si myslím, že to je pozůstatek i studené. To je zapšklost, to je malost, to je neschopnost. A ta byla vždycky za všech režimů. A prosím pěkně, jsem schopen ještě souhlasit částečně s tím, že na té první demonstraci byli lidé, kteří opravdu měli strach. 17. listopadu. Prosím pěkně, to už ne. To je klasická pátá kolona. Lidé, kteří podporují teroristický režim, jsou to nepřátelé. Teču. Takové ticho. Nejste zvyklí, že jo? Jsme ve válce, vážně. Tu dáš taky pokyn té diskuzi. Já se tady ptám pana Mitrofanova sám, ale pokud vy máte nějaké otázky, tak se samozřejmě přihlašte. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, protože jsem vás takhle četl jsem větší knihu, kterou vlastně učil Zdeněk. A vy sám jste řekl na začátku, že je strašně těžký se vyznat, že jednou Putina na smrtelný posteli píšou, druhý den ho vidíme, jak veselé běží mikrofonu, že a tak dále. Takže je tam jakýsi chaos, já se snažím sám dívat na řadu různých webů českých, ale třeba západních. Odkud vy třeba čerpáte informace o situaci v Rusku? A jestli třeba i nějak konzultujete se svými přáteli v Rusku, jestli tam nějaké máte, případně jestli byste doporučil třeba i nějaký ruský web, jestli se dá nějakému webu věřit, protože ruský weby třeba nesledu. Když ruský znamená ještě umíme, patří se třeba ruský na základní škole je na střední, takže to by problém nedělalo, tak jestli prostě vy třeba se snažíte i dívat na ruské weby. Děkuji za otázku. Vy jste začal tím, že čtete české a západní weby o Rusku, nedělejte to v žádném případě. Ani jedno, ani druhé. Protože ani jedno není správné. To jsou většinou informace druhotné, zpravidla překroucené, bez chápání souvislostí a občas jsou to naprosté blbosti. Tak to se myslím, a proto se vás ptám. Takže jak to dělám já? Já 11 let, den co den, sledují teď už přes 1000 zdrojů denně na Twitteru. Když to Musk nezahubí, tak to budu pokračovat dál. Bylo by to velká škoda. Jsou to zdroje samozřejmě jenom ruské. Není možné pochopit Rusko z toho, že budete sledovat jakékoliv jiné zdroje, včetně ukrajinský, protože ukrajinské zdroje dneska jsou přirozeně velmi neobjektivní. A je to jasné, ježišmarja, kdyby mě napadl agresor a dělal to, co dělají Rusové teď na Ukrajině, tak také asi média téhle země nebudou objektivní. Co tam mám? Vlastně z čeho jsem to čerpal? Já jsem napíchl na tom Twitteru už před těmi 11 lety, vlastně možná už víc, od okamžiku, kdy proběhlo takzvaná výměna mezi Medveděvem a Putinem. To je 2011, jestli se nemýlím.
Já jsem pochopil, že tam se něco začíná dít ve velkém. A samozřejmě skutečně to tak bylo, protože pak začaly ty demonstrace velké v Moskvě, v Petrohradu a ještě v pár velkých městech. Od té chvíle, tehdy jsem objevil Twitter, tak od té chvíle jsem měl napíchnuté na Twitteru a později na Telegramu. Telegram to je takový komunikátor, který existuje také, taková komunikační platforma, která je jiná, to není přímo sociální síť. Ale proč zrovna Telegram? Protože právě v Rusku Telegram jako jediný, prosím, Telegram je jediný, ani ne fakt, to není ani člověk, ani organizace, prostě jediný faktor na světě, který prokazatelně porazil Putina už. Putin svého času, protože ten Telegram měl velmi dobré šifrování a ti Putinovi lidé z tajných služeb tam chtěli proniknout a nešlo jim to. Takže ten Telegram zakázali a začali jakoby ho potlačovat. Nicméně ten Telegram přesto tam zůstal. Oni si vylámali zuby a skončilo to tím, že všechny propagandistické putinovské výstupy přenesli zrovna tam také. Takže ten Telegram Rusové hodně používají, včetně opozice, proto ten Telegram. Ten Twitter. To jsou stovky zdrojů, které jsou v reálném čase. To nejsou články v novinách a tak dále, to už je vedlejší. To jsou, a je to v reálném času, že vidíte hned, plus, teď už to není, protože situace je hrozná v Rusku, ale plus ještě bylo hodně streamů v reálném čase. To znamená, že vy sedíte v táboře nebo v Praze, já sedím u svého počítače a vidím, a jsem zároveň na Moskevské ulici, kde probíhá protestní akce. Nebo jsem v Chabarovsku, protože ti lidé tam, jich bylo hodně. Oni chodili s těma malinkýma kamerami a prostě jdete spolu s tím člověkem, jdete mezi lidma, ty lidi mluví, slyšíte, co říkají a takhle. Ten efekt je fantastický. Tohle. Plus samozřejmě ještě když byly více či méně nezávislá média, což byla hrstka, kterou okamžitě po začátku války Putin zlikvidoval, tak ty také v přímém přenosu. Ale hlavně ta sociální síť, protože tam to probíhalo tak, že všechny části, všechny detaily, všechny komponenty, které jsem si já vlastně nasmlouval, napíchl, viděl před sebou v reálném čase. A to byly jak úřady oficiální, tak třeba s oficiální politici ruští, tak pak opozičníci ruští, pak ruští občané jenom, které mě zajímaly jako třeba s tím profilem, že ten člověk, já nevím, mladá žena 26 let, zajímá se o politiku, tak koukám, co píše. Pak představitel různých politických sil, když ještě existovali v Rusku. Pak já nevím, co ještě všechno, z regionů a tak dále, a tak dále, a tak dále. Čili obrovské množství informací ve velice dlouhém čase. No a pak už ten mozek sám, za chvilku, tak za rok, jo, ten naběhne a pak už jede automaticky. On to zpracovává neustále. A je to už jako u mě skoro jako tik, protože teď zase pojedu od vás, tak samozřejmě nebudu spát v tom vlaku, budu zase koukat, co se děje. A tohleto je jediný způsob, o kterém vím a ze kterého můžu, jo, ještě promiňte, a ještě teď v těchto měsících po začátku války je to obrovské využití sluchátek, když to řeknu tak trochu. Proč sluchátek? Protože na YouTube zpravidla je spousta těch nezávislých novinářů, kteří prchli z Ruska zpravidla. A oni neustále tam ty informace se snaží nejenom najít, získat, zprostředkovat, ale také třeba se je komentují, dávají dohromady souvislosti. Je tam spousta chytrých lidí, kteří o tom uvažují, říkají svoje názory, je to hrozně zajímavé poslouchat. Takže tohle to ještě velmi důležitá složka. Ale prosím pěkně, nic, co by nebylo ruské. Protože to všechno je, jak jste říkali, že ta odlišnost ruského diskurzu od jakýkoliv jiný diskurzu je tak velká, že není možné bez zvláštní přípravy vyhmátnout, co skutečně je důležité, co tam probíhá,
a jak je třeba interpretovat vývoj. To není nějaké povyšování nebo speciální izolace nějaké skupiny expertů. Je to jenom něco, čemu člověk nemůže rozumět hned, protože jde o velmi specifickou oblast. Tak bych to řekl. A proto, když západní novináři, když tam, nejhorší jsou ti, co tam přijedou na chvilku, já jim to nevyčítám, tak dostali od redakce zadání, takže tam vyjedou, tam chytnou nějakého chlapíka, který mluví anglicky, to je skvělé, že oni sami rusky nemluví zpravidla. Takže ten nám něco napovídá, anebo přes tlumočníka něco, tak oni udělali tohle, a nevím, mladý člověk, Genadij, kterého jsme potkali na ulici, nám řekl tohleto a už to jede. A nebo jsou takoví, kteří jsou zkušenější, jsou tam léta, ale stejně tam občas dochází k takovým lapsům šíleným. Teď nedávno New York Times, což je taková modla pro určitou část západní levicové intelektuální veřejnosti. New York Times, když psala o Rusku, tak tam zcela špatně, mylně označovala jednotlivé lidi a jejich, řekl bych, politickou úlohu v tom, jak se projevovali v posledních měsících. Já nebudu říkat jména, to nemá smysl, protože to málo kdo zná tady. Ale opravdu, nelze to brát jako hlavní zdroje. Což chápu, že když člověk umí třeba anglicky a samozřejmě, že umí česky, tak to čte. Ani český médium to nevyčítá, protože snaha tam je, a nejvíce ještě je snaha toho čtenáře zaujmout, že já nevím, teď někdo napíše, Reuters napíše, že a tamhle někdo utekl ze země, tak okamžitě to přebírá Četka, a Četka se přebírá jiná média, někdo utekl ze země, pak se zjistí, že nikam nikdo neutekl. Což to říkám jenom proto, že skutečně najít ten obrázek, tak to chce tuhle práci, kterou jsem popsal, plus samozřejmě ještě nějaké, když opravdu velmi chabé, takové ty chapadla dovnitř Ruska mám, ale to není to hlavní, protože víte, co je zajímavé? Já jsem už potkal x lidí, známých lidí, třeba z novinářů nebo politiků z Ruska, kteří pro mě byli už známi tak, jako kdybych s nimi strávil několik let, a jenom proto, že jsem je třeba sledoval na tom Twitteru. Protože tam, když toho člověka sledujete 2 roky, 3 roky, 5 let, a ten člověk se pořád opakuje ve svých projevech, tak už víte, jaký je. A když ho ještě třeba slyšíte někde na tom YouTube nebo v televizi, tak... A pak jsem ty lidi potkal a já jsem měl pocit, že ty lidi znám léta. Protože oni byli přesně takový, jací byli na těch sociálních sítích. Takže toto je metoda, kterou, nevím, mám tak nějak... Prostě... Jestli náhodou, nebo prostě jsem potřeboval nějakým způsobem k těm informacím se dostat a tohle jsem vykoumal, takže to není žádná vědecká metoda, ale mě slouží docela dobře. Omlouvám se, že odpovídám takhle obšírně, ale zase nechci na nic zapomenout. Když jste mluvil o různých faktorech, já se zeptám na jeden. Nás se říká Ruská federace. Ruská federace, to jsou Moskalové nebo Moskoviti, jak jim tam říkají. A ten Titanic bohatý plující na moři Vídy. A potom jsou to, ale potom je to celá řada republik, které jsou neruský. Že? To jsou ty, které mluví těma ugrofinskými jazykama. No nejenom. Malbini, Malici, Udmurti, Komici. Že? Pak jsou to Tataři. Kazanští, pak jsou to Kazanská republika. Když tak to zkraťte, víme, já se zeptám, protože já znám tu situaci za Gorbačova, za Jelcina, jak se tam rozvíjela ta národní uvědomění těch etnik. Že jo? A vím, že teď prostě ta stará jednotný Rusko to všechno dusí. A já bych se chtěl zeptat na ten faktor, jak se tam teď v těch oblastech neruských, jak se tam vyvíjí situace, jaká je tam nálada? Vy jste zmínil Tatarstán, což je snad největší a svým způsobem nejvyvinutější část těch národních republik. A když říkáte, jak to bylo za Gorbačova, za Jelcina, tak jste jistě sledoval i další děje a všiml jste si zcela jistě, jak mají perfektně a
hrdě propracovanou tu, to spojení s Tureckem. Takže já si myslím, že u všech těch republik, ty samozřejmě ty uhrofinské, které jste jmenoval, tak tam nebude ani s Finskem, ani na to, že s Maďarskem teda propojení. A navíc jsou to, pokud vím, v dost depresivním stavu té národnosti, protože, ale víc teď je Putin ničí, protože posílal především ty malé národy na ty jatka na Ukrajinu. Takže tam nevím, ale u těch vlastně Tatarstán, Baškortostán, tam myslím, že bude návaznost na Turecko. Turecko roste, že jo? To člověk nemusí být na to odborník, aby viděl, že Erdogan opravdu momentálně narostl až moc. A Turecko by bylo náhradním domovem nebo náhradním letištěm pro tyhle republiky. Kadyrov v Čečensku, pokud by se udržel jako diktátor, tak také nebude k Moskvě, která by byla slabá. Ten bude asi k Karabu pravděpodobně, nebo někam do muslimského světa. A to je to, co jsme nakousli na začátku. Ten rozpad je objektivně možný, ale proti tomu stojí i úvahy, všem ty úvahy jsou víceméně teoretické a pocházejí od lidí, kteří je vyslovují v učených debatách, ale pokud dojde k nějakému výbuchu, tak těžko na to někdo bude v praxi brát ohled. Ale ty úvahy jsou takové, že samotná geografie toho Ruska a dopravní propojenost, ta by hodně stížila těm případně separátním republikám uprostřed toho obrovského prostranství, že jo, ono bude obklíčené ze všech stran něčím jiným. Takže ono to, na jednu stranu ty tendence rozhodně existují, navíc, jak jste správně říkal, jednotné Rusko to tam potlačilo a i v tom Tatarstanu, teď je to hrozné, že tam myslím, že ta tatarština už není jazykem, který by se v Tatarstanu vůbec učil ve škole, to je šílené. Ale je to tak, protože ruština musí být na prvním místě. Takže jsou tam tendence, jsou tam zárodky, nicméně chybí tomu situace, za které by to opravdu explodovalo, za prvé. A za druhé, o té situaci dopředu nevíme, jaká bude a jestli nakonec se to neposkládá tak, že někdo, kdo bude v té době u moci v těch národních republikách, řekne, tak pojďte zkusíme jít nějakou méně radikální, možná méně krvavou cestu. A hlavně pojďme se podívat do budoucnosti, jak to bude existovat třeba na volze, uprostřed toho, že to je pořád Rusko kolem nás. Teď nás normálně tady zmáčnou ze všech stran, pokud Moskva bude ještě při síle a je po nás, že jo. Řeknou, že jsme chtěli zradit velké Rusko. Dneska už je všechno možné. Když vidíte retoriku, která momentálně je v Rusku, tak to je šílené, jo? To je Hitler hatr. Proč se třeba ten Putin nepustí spíš jako také, kde vzývají ruských republik, co na ten Kazachstán, tam bylo... Protože Kazachstán chrání Čína. Zcela otevřeně. A Čína se Putin bojí. Tam by to bylo lištější, a jednodušší, než na ten západ. Já jsem to odpověděl. Já mám taky dotaz. Pokud teda budou použít jaderné zbraně, je moment, že najednou někde vybuchne jaderná zbraň. Jak se zachová Západ? Jak by se nezachoval Západ? Máš osobní názor. A jak bychom se měli zachovat my jako Češi? Na to nemůže být osobní názor. Jsi se jako modlit? Osobní názor může být na to, jestli se mi líbí blondýnky nebo brunety. Ale jako osobní názor na to, co bude po jaderné výbuchu, opravdu nemá. Protože... Tak jaký může to? Osobní názor může být, když to vyzní slabě, že by k tomu nemělo dojít. No, tak to je můj osobní názor a myslím, že zájem úplně všech, nejenom můj. A takže nevím. No, samozřejmě, že jsou i na tohle téma úvahy, že může být takzvaný taktický jaderný ten úder, že jo. To znamená, že to bude někde na omezeném množství, na omezeném prostranství a jak potom a tak dále.
Víte, možná to není správné, ale já už také nejsem nejmladší a já se snažím ten čas jen tak jako neutrácet z Bůh darma, protože mně přijde, že můžeme spekulovat na tisíc způsobů. No, tady budeme dělat schémata, takticky jaderný úder, co z toho vyplývá, strategický úder, co z toho vyplývá. Strašně moc času zabere tohle to všechno, bude to všechno úplně jinak. Takže já se snažím držet toho, co je teď, a jediné, co lze říct, tak buď to bude, nebo to nebude. A když to bude, tak v Sovětském svazu byl kdysi, když tam se žilo taky pořád, tak ve stínu té jaderné války, spolu to jako dítě. No, takže tam normálně to byl takový černý humor. A myslím, že v Česku to bylo úplně stejné. Jakože když bude jaderný výbuch, tak si máte vzít bílé prostěradlo, takhle na sebe to hodit a pomalu se blížit k nejbližšímu hřbitu. Asi možná, aby se takhle dělat. Jestli dobře chápu, asi těžko dokáže nebo vůbec západ, nevím, že dokáže ovlivnit dění v Rusku, ale mě spíš zajímá ty západ a Ukrajina, jo? Jestli vás to osobně i jako překvapilo, jaká reakce byla relativně rychlá, jednotná a do jaké míry to slábne nebo neslábne, protože v podstatě ta Ukrajina se bez té pomoci západu těžko by se udržela. Takže asi tohle jako je teď asi relativně důležitější. No, takhle, spoustu věcí můžeme vidět my sami, že jo? Protože přece jenom to informační pokrytí je docela slušné té války. Ale pak jsou věci, o kterých se mluví, ale nemůže dokázat, takže já jenom řeknu, že se to říká dost často. A říká se, že Západ vlastně nevěřil tomu, že Ukrajina se ubrání na začátku. Jenže Ukrajina se ubránila a v tu chvíli v těch západních politických hlavách a naštěstí i ve značné části veřejnosti se konečně usadilo to, co se tam usadit mělo už dávno, když jako samozřejmě asi pro to nebyly podmínky. Já udělám odbočku, ale opravdu malou. Jo. Já jsem v roce 2016 udělal docela velkou šňůru podobných setkání s lidmi. A na konci roku, byl myslím 12 těch setkání, a na konci roku 16 jsem byl z toho úplně vyčerpán. A řekl jsem si, že už to dělat nebudu nikdy. Protože to nemá smysl, já tam nechám zdraví a nic se nezmění. Proč to tak vyčerpávalo? Protože na každém takovém setkání, teď nemluvím o nějakých opravdu provokatérech a tak dále, to čertěvém, ale normální lidi seděli a já jsem takhle viděl vaše oči a já jsem viděl furt ty oči a v těch očích byla nedůvěra. Co to je kecá, ten debil. Jo. Přišel tady, jako nemá co dělat. Já jsem taky blbec, že jsem sem přišel poslouchat. Jaké Rusko, koho to zajímá? Jo. Jaká válka? V jaké válce jsme s Ruskem? No tak ježišmarc, něco se dělá na tom Krymu, no a tak chci tam dělat něco, no a co? No, mně se to netýká. Pivo možná bude dražší, ale ne kvůli tomu. Jo, takže a ty lidi byli opravdu, to byla taková obrovská bariéra. Takže ta bariéra zmizela. Zmizela ve vašich hlavách, naštěstí zmizela v hlavách těch západních politiků taky. A tam ještě jedna věc, která je specifická, a to jsem se bavil nedávno, jsem se potkal s perfektním ruským novinářem, který teď vede vlastně v exilu vede Novou gazetu Evropa, Kirill Martinov. A on to říkal taky, že ho to trápí šíleně na těch západňácích a že už se to naštěstí oslabuje. Si představte, že ty západní politici většinou, neříkám, že všichni, se většinou z takových dobrých rodin, jo, víceméně dobře situovaných, mají dobré školy, jo, v těch školách jim říkali chytré věci. A oni šli pak do své politické činnosti s tím, že ti partneři, no tak dejme tomu nějaké, já nevím, kmen lidožroutu někde tamhle, nevím kde, tak samozřejmě tam nemají úroveň. Ale Rusko, jak říkal jednou, když ještě byl ministrem zahraničí Lubomír Zaorálek. Ale Rusko, teď oni napsali Evžena Onegina, to nemůže být špatný národ, jo, takže... Opravdu si nevymýšlí. No, takže, a to tež. Ale Rusko, Čajkovský, že jo, a nevím co všechno. Mendelejev,
Stravinsky, Dostojevsky, Tolstoj, Čechov, víc neví. A oni nechápali, že mají proti sobě gang, normální pouliční gang malých hajzliků, kteří vyrostli. A kteří mají úplně jiné vnímání světa. A kteří se strašně urazili na ten Západ. Ale tak jsme jako přišli a bylo co, budeme kámoši, ale jak budeme kámoši, tak tam prachy. Jo, je tam prachy a prachu mám hodně. Takže budeme kámoši, jak je tam prachy, ale hele, jak budeš tamhle to, jo, rozdělovat ten svět, tak já si vezmu, třetinu, jo, protože USA bude mít třetinu, Čína bude mít třetinu, já taky chci třetinu. Tohle to tam přišlo a oni pořád s tím jednali, jako s tím nějakým, s tím nějakým jako vychovaným, chytrým člověkem, který dodržuje pravidla, žádná pravidla dodržovat nebude nikdy, protože vyrostl za jiných podmínek a má jiné ty hodnoty, úplně. A teprve teď jim to došlo. Jo, po začátku války. Takže ta vzeta toho energie útoku je ano, kutí, ano. Tedy to hrané po částech. A spousta lidí mi říkala, tak zajímavé, že to říkali i lidi v Rusku, kteří jako měli, to byl takový šok. Proč to byl šok, nechápu, protože ono to všechno k tomu spělo. Ale pro všechno byl takový, že tak dobře, tak aspoň, že byl ten šok, protože nebýt toho šoku, tak furt ještě bude, ažiš, šok, nešok, Macron furt scháně ten telefon, že jo. Děkuju. Není zač. Se souvislosti zeptat, a není pro ně teda nějakým způsobem taky šok, že vlastně ten stejný národ, proti kterému teď teda vedou tu genocidu, je ten, o něm Putin tvrdí, že to vlastně žádný národ není a že jsou to oni sami, jako, jsou to jenom trošku jako jiní Rusové. Jo, vy jste spojil dvě myšlenky, to se zakazuje. Prosím. Se zeptal, třeba využít úlohu institucí. Když třeba dáme vyloučíme si z fotbalového mistrovství či hokeje, tak je to velmi pochutí. Jako mělo by velký smysl pracovat třeba na nějakém vyloučení z OSN nebo odsouzení v Hágu jako za nepřítomnosti aktérů. Víte co, novinářská práce mě naučila jednu věc, že je dobré mít emoce, ale pak ty emoce třeba krotit tím, jak to vlastně chodí. Já nevím, jestli se dá vyloučit z OSN například. Jo, a když se nedá vyloučit z OSN, tak jak vyloučíte někoho z OSN? To asi asi ta otázka spíš směřovala k zbavení členství v Radě bezpečnosti. To taky nelze. No, za určitých okolností. Za jaký? Víte, tady narážíme na jednu věc a narážíme na to nejenom v téhle věci, nejenom v téhle otázce. A ta věc je tak skoro, už skoro filozofická. Když je proti vám barba, jo, vzteklý pes, tak jak proti němu zakročit? Překročit moje pravidla vedení té války, anebo ne? Když překročím, budu stejný pes jako on, říká se. Když nepřekročím, to mě skočí a je po mně. A já nevím, já neznám odpověď. Jo. Takže, ale v každém případě OSN, kdokoliv vám řekne. Navíc OSN to je obrovská organizace, v níž je strašně moc zemí, kteří za A s tím nechtějí mít nic společného, mají svoje starosti. A za B pak řeknou, proč nás do toho táháte? Nám je to jedno, jo. A třeba nám to Rusko dá nějaké prachy. A tak dále. Čili ten svět je příliš velký a podíl severoatlantické civilizace je sice značný, ale zase není většinový. A pokud jde o to vyloučení z těch mistrovství, tak to zabolelo dost. A myslím, že ty jsou fantastické věci. Mně se hrozně líbí ty zprávy v těch ruských médiích. Ruská sborna měla mezinárodní turnaj. Hrála s Běloruskem. Nejdříve Rusko bylo Ruskem, pak bylo Rusko s Ruskem a pak bylo finále. Ne, fakt, já opravdu nevím, já se nevymýšlím.
zeptám teď trošku i v souvislosti, ale tu otázku jsem si připravil dřív. Jak vnímáte to postavení právě Běloruska v tom napadení Ruskem Ukrajiny? Jak v tom stojí to Bělorusko, které já jsem předtím považoval za takové Rusko B a za takovou diktaturu Bčko, kde je to možná i laboratoř, ale to už jsem se vyléčil z tohohle názoru, to už asi Putin si nepotřebuje zkoušet v Bělorusku, co se dá proti lidem dělat, udělá to doma, ale jak to tedy je s tím, protože myslím si, že Bělorusové sami jsou zřejmě v rozpolcení takové. No, nemluvím o jejich vůdci, ale o tom národu samotném, že? Tak to mě zajímá, netuším. Víte, co je vychytralý kolchozník na 9? Ne. Lukašen. Ne. A je to neuvěřitelný typ, jo, který tam se tam 20 let, myslím, že je u moci, stále se tam drží a pokud tam neumře, tak asi tam zůstane navždy. A ono to zní velmi lákavě říci, že Bělorusko je Rusko B, ale to není, ku podivu. Všimněte si několika věcí. Samozřejmě, že Rusové tam mají své jednotky, ale běloruské jednotky se nezapojily. Lukašenka na jednu stranu říká, my jsme bratři s Rusama a tak dále, na druhou stranu má takový, on má super bizarní PR výstupy. To je takový humor, který jako, člověka pocit se rozesměje a pak zamrazí. Nedávno bylo takové video, kde Lukašenka ještě s nějakým chlapíkem sekal dříví. Strašně moc. A u toho říkal, pomůžeme našim bratrům. Na západě, v Polsku, ještě někde. My je máme rádi, my jim pomůžeme. Pošleme jim tohle dříví, protože tam zamrzají každou chvilku. No, takže v podstatě svým prazvláštním způsobem chce ne udržovat, ale aspoň nestratit možnost, a teď to vyzní úplně šíleně, ale takových těch kotoulů už udělal víc během své politické kariéry, že pokud Putin padne, tak Lukašenko okamžitě řekne Západ, kde je Západ? Západe, hlejte se, já jsem byl přenucený. A on tak držel té pistoli a říkal, budeš tam mít ty jednotky, tak co jsem měl dělat? Ale naše jednotky tam nebyly. Jo? A teď Putin říkal, oni zmrznou, to skutečně říkal, oni tam zmrznou, a já jsem říkal, ne, budeme sekat dříví, my pomůžeme našim západním bratrům, podívejte se, já chci zpátky. Jo, a ten člověk je neuvěřitelný v tomhle, absolutně, to je něco, co nemá obdoby. Jenže, já nevím, no, sledoval jsem, jak jsem mohl, ty běloruské události v roce 20, jestli nemýlím. A tam bylo jasné v jednu chvíli, že z toho nic nebude. A já řeknu, v jaké chvíli to bylo. Protože ty různé procesy a demonstrace a protesty, ty byly opravdu masové. Na druhou stranu, jak už jsem říkal, že tam že jsou ty streamy, že ty lidi chodí s kamerama, jo, v tom davu, a jako kdybych teď šel mezi vás a vy jste si povídali mezi sebou a já vás poslouchám, co říkáte, tak poslouchám, co říkají ty lidi. A ty lidi, on to, jestli je někde homo sovieticus, tak je bylo Rusko. Skoro nedotčen. Ani ne v tom Rusku už se to vrátilo někam do nevolnictví. Ale jako, tady je to homo sovieticus, který nechce nic jiného, než nějaké jídlo zajištěné z hora, jako něco, nějakou práci zajištěnou z hora a nějaký klid víceméně. No. Ale zhora. A teď se všichni v tom roce 20 shodli široké masy takzvané, že nahoře je Magor. A že je lepší mít jiného cara. Prostě, který bude hodnější, který nebude takový idiot, jo. Který už všechny štve, už je moc dlouho.
A ten je nějaký takový, který nám taky pomůže a dá nám to tež, co ten Lukašenka, možná ještě víc, no, aby bylo pokračovat v tom našem sovětském životě. To z těch davů sálalo, samozřejmě s výjimkou těch lidí, kteří opravdu tak chtěli něco měnit. A kdy byl ten okamžik, kdy se to zlomilo, ti lidé, kteří byli aktivní a chtěli to vést, a neustále ty masy dost jako pasivní popostrkovali dopředu, tak řekli, zítra bude generální stávka a vyzýváme všechny dělníky ze všech závodů, aby to podpořili. Nepodpořili. V tu chvíli bylo jasné, že jako proč? Nějak žijeme. To je to též jako v Rusku, akorát trošku jiné specifikum. Nějak žijeme, něco bude. Teď tam přijel Lukašenka sám na ty závody, začal prostě řečnit a pak se to postupně začalo takhle obkličovat a pak byly ty strašné mučení a všechno možné a zvěrstva a tak dále. Takže to Bělorusko je takový zvláštní úkaz. No. Je to sovětštější než Rusko dnešní. Stojí tam v čele neuvěřitelně schopný všeho člověk. Ale zase, když to řeknu tak trošku autisticky, mohlo to být mnohem horší. Skutečně mohl podlehnout tomu tlaku Putinovu a Bělorusko by mohlo tam poslat ty svoje vojáky, což se nestalo. A myslím, že teď už nechci, když tak mě opravte, myslím, že z toho běloruského území teď ani moc nelítejí ty rakety v poslední době. No nějaké lítejí. Nějaké lítejí, ale zase netolik. Takže to Bělorusko, nevím, no. Všimněte si jedné věci, paní Cichanovská, která je opravdu odvážná žena, ale ta začínala to tím, že Putin je přítel. A Putin, že má mít k Bělorusku pěkný vztah a oni k němu mají taky pěkný vztah. To bylo v té kampani. Tam nešlo o nějakou změnu režimu, o nějaké snahy o demokracii. Šlo to těm mladým lidem. Šlo to lidem, kteří tam propagují národní myšlenku, těm to šlo. Šlo to, nebo o to jde pořád těm lidem, kteří jsou tady v exilu, do Rusové, třeba v Praze je hodně. To jsou opravdu radikálně demokraticky naladění lidé, ale myslím, že tam se nesetkává tohleto přání těchto lidí s naladěním, řekl bych, většiny společnosti. Takže takhle. Já se vás zeptám, co si myslíte jako Rus o budoucí polaritě světa. Teď je v podstatě tři póly, do druhé poloviny 20. století byl svět dvoupolární a velmi sílí jako ten třetí pól, to je Čína a slavne ten původní pól na Rusko. Co si myslíte o tom vývoji? Děkuji za otázku. Mnohem lépe by se to vyjádřil můj dobrý přítel Michal Romancov, který se tím zabývá. Já vám můžu jenom stručně říct jednu věc, kterou zase vyjádřím odkazem. A odkaz je na to, že jistě víte, že před několika dny se setkali prezidenti Spojených států a Číny a že to, co vzešlo z jejich poměrně dlouhého setkání se dá podle mého názoru, teď podle mého názoru, protože nevím, jestli to tak správně, vnímat jako jakýsi skoro jako manifest bipolárního světa. Že o světě budou rozhodovat Spojené státy a Čína. Rusko tam absentuje, tam není vůbec zmíněno. A Rusko v lepším případě, pokud se úplně nezroutí, tak se v blízké době stane čínskou kolonii. To je můj názor. Třeba se můj. Michail Romancov nám přislíbil účast v červnu příštího roku, takže se ho potom můžete na tyhle záležitosti vyptat blíže. A když už mluvíme o těch prezidentech, já právě jsem nabyl dojmu, když tak mě opravte, že jste dlouho a pečlivě sledoval politickou kariéru Miloše Zemana. A to je kdo? Takže jsem doufal, že budu mít možnost se zeptat na ten jeho názorový veletoč ohledně Ruska. Žádný.
Nebo je to teda jenom nějaká předstíraná retorika? Podívejte se, pane. Tím skončím tady. Ale tady je jeden předpoklad. Veletoč lze předpokládat v případě, že pokládáte to, co říká Miloš Zeman, za pravdivá vyjádření. Já tím netrpím. Takže lhal, že a už dlouho lhat nebude. Aniž bych tvrdil, že věřím slovu Miloše Zemana, a to pro Bůh ne. Takže žádný Veletoč nebyl. Nicméně veřejně tvrdil různé věci, které nahrávaly kremelské propagandě, že obhajoval teze o novičoku a jeho výrobě v České republice a tak dál. Vypadalo to, že téměř plní jako zadání z Moskvy i kolem Vrbětic, ale když došlo k útoku na Ukrajinu, tak začal veřejně tvrdit něco diametrálně odlišného. Proto se na to... A já vám to řeknu jinak. Může mít člověk zadání pozměněné? Může. Když je člověk inteligentní, a jen má průměrně inteligentní, jeden o kterém mluvím, tak může ustoupit od tvrzení, která po 24. únoru jsou mnou držitelná do veřejné mínění a může rozkládat tu společnost vzájemné Moskvy úplně jinak. Jak? Například, že se bude potkávat ze všech cizích státníků jenom s těmi, kteří jsou moskevští pejsci. Nějaký Orbán, nějaký Vučič. To nebyla spousta lidí, s nikým dalším se nepotkává. Například, že bude podporovat prezidentské kandidáty, kteří to rozloží raz, dva. Veřejně bude podporovat a podporuje. Například, že bude házet klacky pod nohy vládě, která se snaží tu situaci nějak dát dohromady. Dělá? Dělá. A jestli u toho to Rusko háje nebo ne, to je jedno. Podstatně stejné. Takže nakonec rozhodují činy, nikoli slovo. Děkuji. Máte ještě vy nějakou otázku, prosím? Ano, prosím. Dobrý den. Já chci zeptat na zprávu, která se objevila v médiích, poté co se začalo mluvit o té mobilizaci, o té částečné mobilizaci, se objevily zprávy o tom, že se prostě řada Rusů chystá odlétá bez věci pryč, takže jakože utíkají z Ruska před tu mobilizací. A přitom tady se bavíme o tom, že Rusko vlastně je nějaký jako koncentrát v úvodovkách samozřejmě. Tak jak to jakoby je s tou průchodností hranic, to by mě zajímalo. Když jsou bachaři v tom koncentráku aspoň trochu inteligentní, tak v tom koncentráku nechají jenom pasivní a pokorné vězně. A ti, kteří mají tendenci vzpouzet se, tak radši ať odejdou. Ať má někdo bolení hlavy z nich někdo jiný a tady je nepotřebují, tady potřebují úplně jiný materiál a ten tam zůstává, asi tak. No to asi takhle, kdo se zatím zmínil úlohu ruský pravoslavní církve? Já jsem nevěřící. Tak já, jako nevěřící to, do toho nevidím, jo. Jo, vůbec se to jako jak tam jako lidi vnímají nebo nevidím. No je to součást tajných služeb, tak co? V podstatě je to tvrdě formálně, ne, jak je to součást tajných služeb. No, jsme rádi, že tam asi má být, ne, jako to tam pravděpodobně na tom jednou občana, co to tam víte, to je takový vždycky tenký let. Protože já mám spoustu dobrých kamarádů věřících, samozřejmě nepravoslavných katolíků, zpravidla. Ale tyhle věci raději neprobírám, protože se bojím, že můžu je urazit, že jo, nechtěně. Ale tady v tom případě já si nemůžu pomoci. Já si pamatuju velmi dobře, jak se trestalo, všichni se pamatujou tady, akorát za jiných podmínek, než o kterých budu mluvit teď. Jak se trestalo náboženské cítění, ani tolik ne, ale spíše vůbec jako, že když se někdo veřejně přihlásil k tomu, že je věřící v Sovětském svazu, a to je člen komunistické strany, že to se
V Polsku možná to ještě šlo, ale jako v Sovětském svazu to nešlo absolutně. Vyloučení ze strany a tak dále. A najednou po roce 80 všichni předejší komunisti najednou tam stále s těmhle svíčkama. Jako největší sranda je, pardon, slovo, ale tak to je. Jelcin, který byl to, už nevím, v které roce to bylo, takže byly Velikonoce pravoslavné, takže velká sláva, v televize to dávali, a Jelcin s patriarchou z nějakého toho chrámu přišel spokojený, asi už si něco i dal, jo, v tu chvíli. No a teď říkal, pravoslavní, tak vám blahopřeju Velikonoce. Ježíš Kristus se narodil. A tohle nemůžete brát vážně potom, že jo? A já vůbec nevím, nakolik ta víra, která teď najednou takhle se vyskytla, nakolik je pravá. Na to nemám materiál, takže na to nemůžu ani odpovědět. Co je jasné, že patriarcha je Putinův člověk. Jestli byl tím agentem KGB nebo ne, nemyslím, že na to ani nesejde, stejně je to Putinův člověk. Já se ještě zeptám, jak je, prosím vás, rozpolcená nebo zklamaná početná ruská emigrace, zejména třeba v Paříži nebo v Německu? V Paříži je kolik? Já si myslím, že v Paříži je kolik není. To bylo před 100 lety, ale teď jako ne. Už se rozpílili. Teď jsou, no v Paříži snad nikdo ani nebyl na velkém. V Německu jsou v Česku, jsou nejvíce jich teď momentálně v Rize. V Arménii, v Gruzii. Když řeknu, že je to pytel blech, tak urazím blechy. Je to naprosto nesourodý slepenec. Jsou lidé, kteří navzájem nemají rádi, někde se nenávidí, což je běžné v každé emigraci. No a jsou to lidé, kteří bohužel, i když mají různé snahy, nebudou těmi, kteří po pádu Putinovi nebo po jeho smrti převezmou moc Rusku. O tom jsem skálkově přesvědčil. I když oni se snaží, je to občas bizarní, občas je to směšné, někde je to tragické, nedávno proběhlo takzvaný sjezd lidových poslanců ve Varšavském, na Varšavském předměstí Jablonné. Já jsem to sledoval, dva dny jsem vydržel a pak jsem málem omdlel už z toho, co tam bylo. To je mlácení prázdné slámy plus zjevný pokus vydávat se za ty lidi, které pak Západ údajně, podle jejich chápání, pošle na ty posty v Rusku, když to tam padne. Velmi prazvláštní lidé, velmi prazvláštní názory. Řekl bych, že často, takhle, to bych popisoval strašně dlouho jednotlivé druhy, já to vezmu z druhé strany. Já vůbec neznám žádného ruského opozičníka, který by nebyl v lobby duše zasažen tím imperiálním genem. Čili ať už to je jakkoliv, oni nebudou chtít evropskou demokracii v Rusku. Oni budou chtít Rusko, kde oni budou řídit tu zemi, kde to nebude tak hnusné jako tajce Putina, ale ti lidé nemají v sobě a ani nemůžou mít snahu Rusko vést cestou, po které třeba kráčí různě. Občas kulhá ta euroatlantická civilizace. Oni mají jinou civilizaci a jsou vždycky všichni v rámci té civilizace, protože přehodnotit tento stav, to znamená úplně se dobrovolně vyloučit z tohoto civilizačního okruhu.
I takové případy jsou. Jenže ty lidi už pak nemůžou pracovat na tom, že se třeba vrátí do Ruska a tam budou dělat politiku. Oni už jsou někde jinde. Oni mají jiný život, oni si zvolili jiný svět a jiný civilizační okruh. Už to nejsou v Rusku. Ti, kteří tam jsou a chtějí být, mají ty snahy, tak budou pořád jenom, podle mě, opakovat v různých, možná v takových měkčích podobách to, co tam bylo vždycky. A vždycky podle mě. To není ani pomluva, ani nic. To je, podle mě je to realistické vidění, o kterém jsem mluvil na začátku. Protože chcete-li něco předvídat, nebo chcete-li, aby něco bylo, tak podle mého názoru musíte mít aspoň minimální množství objektivních předpokladů, že to tak bude. A z toho to vyvozovat. Zkuste mi najít v Rusku ty předpoklady. Oni tam nejsou. Prostě nejsou a nikdy nebyli. To je jako v Číně. Zvláštně je, že nikoho nepřekvapuje, nebo nikdo nebere jako šokující nebo podivnou větu, že v Číně nikdy nebude demokracie. To nebude. Už jsou takový ty Číňani, že tam demokracie nebude. Proč nemůže být takový Rusové? Úplně stejně. Moje dva dotaz. Ještě zeptám na návaznosti na to, co jste tady říkal, asi teda neplatí jenom opozici té vnější, ale i té vnitřní. Chtěl jsem se zeptat na váš názor na Navalného, protože to do toho asi trošku zapadá, do toho, co jste teď říkal. A pak ještě druhá otázka mě napadá, znamená to, že ani třeba v těch 90. letech, kdy jsme si teda možná naivně mysleli, že je to Rusko trošku tím jako směrem té demokracii jde, že to tak nebylo? Nebylo. Nebylo. Byli jsme naivní, já taky. No. Já jsem byl naivní až někde do roku 2008, do té gruzínské války, to no, asi tak. Protože já jsem se tím nezabýval, já jsem se šťastně zabýval vynikající českou politikou, že jo. A to Rusko jsem jenom tak pozoroval, co se tam děje. A pak už jsem pochopil, že tam něco roste, tak jsem se tím začal zabývat opravdu zblízka a důkladně. A ta první otázka na Navalný. Navalný je opravdu martýr, jo? Je to mučedník. To říkám naprosto bez jakýkoliv uvozovek ironického podtextu. Dneska například byla zpráva, že už nejenom je na samotce, ale oni odmítají vydat zimní oblečení, takže už je teď nestydlí. A oni ho prostě chtějí zabít. Takže z tohoto hlediska je dost hloupé kritizovat, že jo. Na druhou stranu Navalny jako politik byl snad jediný politik v Rusku, který opravdu tu politiku dělal jako řemeslo a dobře ji dělal. Ale už tehdy bylo jasné, že je to populista, že je to nacionalista, a že je to člověk, který má přesně ty vůdcovské kvality, to nejsou, rysy, vůdcovské rysy, které jsou charakteristické pro ruské prostředí. Dodnes, i když je v tom vězení, dodnes ta skupina, ta frakce, jak se tomu říkalo, sekta, že jo? Sekta, ale to je fakt jako sekta. Dodnes ta jeho sekta nespolupracuje s nikým zásadně v ruské opozici, všechny kritizuje, a sestavuje strašně dlouho několik tisíc jmén seznamy lidí, které je třeba zlikvidovat. Jako ne fyzicky, ale prostě zlikvidovat politicky, jak se změní. Rusy. Jako v tom ukrajinskému konfliktu se nevyjadřuje. Prosím? V tom ukrajinskému konfliktu se nevyjadřuje. A se ptá. No, já taky ne, právě proto přemýšlím, snažím se to z paměti vydolovat. No samozřejmě, že nejsou na straně Putina, jo, takhle asi, ale že by tam byly, že, takhle, nezaregistroval jsem, že by to bylo jejich magistrální věc, jo, že nic jiného teď v téhle chvíli neplatí tolik jako tohle, ne, to je, pořád jsou to zase ty takzvaná odhalení toho, kolik kdo ukradl miliard a jaké má paláce z těch Putinových činovníků, nic víc. Takže je to taková zvláštní sekta, oni mi připomínají bolševiky na rube. Já jsem totiž doufal teda, že peníze jsou nejdůležitější a že ty oligarchové, který ten vlastně taky ztratil hodně peněz za hodně mají,
že oni je, já bych nemůžu asi matrat, že je teda oni budou ti, kteří budou snažit se toho lhutíma zrušit, ale tím to nezrušit. Jo, a víte, to je taková klasická situace, peníze nebo život. To je dilema oligarchů. Ale tak oni přijdou hodně. Ještě jednou, peníze nebo život. Život. Já myslím, že se pomalu blížíme k poslední otázce, protože to by hodiny neslevili, tak trošku ty jdou pozdě a ještě v létě, ale my víme, že ještě jsme v dobrém limitu. Já se vás teda zkusím, pane Mitrofanové, zeptat, takže poslední, abych si to neuzurpoval, tak jestli si to můžu dovolit takhle říct, jestli Ukrajina před tím napadením směřovala k nějaké kvalitní demokracii víc než jiné země na východě, my jsme ji tolik nesledovali, že jo, tady. A jako by byla stranou zájmu, znali jsme ukrajinské, ani nemůžu říct dělníky, to byli mnohdy asi Ukrajinci vzděláním jako ve střední třídě, ale neměli prostředky a šli si vydělávat tou hůře kvalifikovanou prací k nám a tak dále, takže často ani neuměli tu práci a dělali špatně. A někde vzručí mobil, ale to se nevím, jestli to ani umě. A už přestal. U vás. Tak jenom se na tohle chci zeptat, jak jste vnímal vlastně ten postup na Ukrajině nebo její vývoj, který by kam by směřoval, kam by mohl třeba po případném ukončení vám. Já se budu snažit teď opravdu stručně, protože jinak mě ujede vlak. Ale budu za tom... Ne, já to měl za neujede vám. Ne, musím říct, že Ukrajinu jsem sledoval také, ale nikoli tak podrobně jako Rusko. Nicméně to asi bude stačit, to množství mých znalostí na odpověď na vaši otázku. Ukrajina rozhodně se vyvíjela lépe ve smyslu vývoje směrem k demokracii než východní země ostatní a s podobným osudem. Rozhodně lépe, protože to byla země už před tou válkou z hlediska občanských svobod naprosto jinde než Rusko, na tož bylo Rusko. Na druhou stranu, nebýt té války, tak prezident Zelenský neslavně skončí, protože byl velmi špatný prezident. Prezident, kterému klesala neustále popularita a právem, protože se choval jako hysterka. Prezident, který neuměl slaďovat, což má prezident dělat, zájmy jednotlivých skupin společnosti a spíše se na některé skupiny obořoval. Prezident, který si strašně vlastně poškodil uvnitř země jméno tím, že patologicky nenáviděl svého předchůdce Porošenka, což platí dnes, i když jako spolu uzavřeli dohodu o neútočení během války. Prezident, který bohužel i v prvních fázích války se projevoval velice manicherně, když odpojil od televizního vysílání tři stanice, které byly sice naprosto vlastenecké, naprosto jako nic protistátního tam nebylo, jenom se mu nelíbilo, že to jsou tři stanice. Jejichž redaktoři se dovolují být kritičtí vůči němu. Takže jako není to žádný zázrak Zelenský, i když teď momentálně má velkou auru ve světě, ale je to člověk, který teď prostě je na místě, kde mu to sedlo, protože je to herec. Takže a dělá strašně moc pro tu Ukrajinu momentálně. Takže historicky to sedlo na jednu, to období s tou válkou paradoxně. No a teď je těžké něco říct o Ukrajině. O Ukrajině můžeme říct jenom to, co vidíme, co je prokazatelné, že ta země se strašlivě sempla. A že samotní Ukrajinci říkají, že po válce slavnostně a teď se držte, slavnostně, to je ukrajinské hovor, slavnostně odhalí na Chreščatyku, hlavně třída Kyjevská, pomník Vladimira Putina ze zlata. Protože nikdo za celou dobu existence Ukrajiny dokázal vytvořit tak jednotný ukrajinský národ, jako ten Putin, tím, že tu zemi přepadl. Ale to jsou hezké věci, které povznáší, nicméně vidíte, co se děje. On je skutečně chce zničit. Nemničí všechno, že? Elektrárny, vodovody, ta zima bude hrozná. Já doufám, že přežiju, nebo respektive, že z toho se dostanu. A že ani ty mrazy snad, no nevíme, budou, nebudou.
Takže co bude potom? Tak opět je to, jak jsme se tady povídali, opět spousta různých spekulací, co může být. Co existuje už teď, je vůle a dokonce zakotvena v nějakých předběžných dokumentech nebo dohodách, a myslím, že i Petr Fiala o tom mluvil, je vůle evropských demokratických zemí po ukončení té války hodně přispět k tomu, že budou vlastně rekonstruovat tu Ukrajinu. Pomůžou, budou investovat, budou stavět, budou půjčky, bude všechno možné. A Ukrajina patrně, pokud se nic špatného nestane, tak postupně by měla být vtažena do toho společenství těch demokratických západních států. I když samozřejmě i v samotné Ukrajině je spousta různých tendencí, z nichž některé neodpovídají těm západním standardům. Ale situace je taková, jaká je, a nevíme, jaká přesně bude dál. Takže ještě jednou, Ukrajina před válkou, země bezesporu směrem k demokracii se spoustou nedostatků. Ukrajina teď, bojující národ, nesmírně odvážný a strašně prostě skálopevný. Ukrajina po válce, příslib toho, že to bude lepší země než předtím, ale uvidíme, co. Děkuji. Asi poslední dotaz. Jo, někdo? Já myslím, že to můžeš asi ukončit, pokud někdo už se nechce na ní zeptat, protože to byl vlastně krásný závěr, to, co jste řekl na posledy. Aspoň trochu optimistický, protože ta témata... Realistický. Protože ta témata, která tady v rámci toho našeho cyklu se objevují, nejsou moc veselá, řekněme. A to je život. To je život. Děkuji moc.